protože ty vlastně chtěli svobodně. Potom jsem slyšel po vlastně podle některých těch jmenovaných skupin. Že v Brně taky někdo může hrát. Hlavní problém, že se hrát kapel, který byl v tady těchto kvalifikačních zkoušek, jak se to oficiálně nazývá, u nás je situace hodně jiná, kde jaký špěl na všechno si uvedne, co přijeli. Taky někdo může hrát. Thank you.
Ano, ano. Dobrého přítele poznáte podle toho, že ho jednoho krásného dne popadnete za krk a otloukáte mu hlavu o zeď. Bim bam! Bim bam!